Takže čau ta lidi, dneska vás vítám u nového videa. Dneska budeme hrát už druhý díl naší malé série Minecraftový, ale za chvíli určitě doufejte náš merch, takže se těšte, když budeme už mít merch, je můžete už za chvíli, bude tak za týden, dva, už to bude na našem shopu naše nový merch, takže zatím pa, i dneska budeme hrát další Minecraft, takže pa. Lidi, uzapínáme Minecraft, takže to je super. Jestli se nám to vůbec načte, už se načítá Minecrafting. A dneska lidi se omlouvám, že slyšíte nějaký zvuk venku, protože dneska prší. Ty vole piča. No tam budete mít. Nebudeme mít zvuky, protože mý vart, tak si jdeme, dneska je 22. Víte čo, srpna. Tak. Ještě dejte like a odběr na tomto videu, prosím, dejte tak 50, to je hodně, dejte tak lidi, problém, musíme tady vyskat, máme problém, hola, lidi, já jsem nejhorší psa v Minecraftu, chop tu a to vesnice tak vybouchla od minulého dílu, tak jdeme. Zatím dobrý, jdeme k našemu domu, jdeme stavět. Dneska bude další zajímavý díl, tady je navitka voda a zbavili jsme se aspoň u vesnice, třeba další díl budeme z Donetru se dostat, takže teďka zavřeme dveře, nebo nezavřeme. Chci zavřít dveře. Hej, zavřeli jsme. Tak, dneska budeme dělat druhý patro, ale nevím jak. Takže uděláme to jinak, že to druhý patro bude ze zebříku, jo. Zebříku. Mám tak první, jenom ten, co jsem udělal, tak jdeme nahoru i jdeme stavit. Píčo, ale lidi, omlouvám se, ale toto se vždycky stává na té televizi, tak jdeme. No, Hezky. Náš dům bude úplně největší. I ještě bude třeba nějaký, speciální díl. Ty vole. Lidi, promiň. Ty vole, ale lidi, já to fuck. To jsem blbej. Má, lidi, toto. Logo, lidi. Trošku. Tak, jdeme stavět. Tak už, stavíme. Skip. Lidi, my jsme nejlepší stavitelé Minecraftu. Já jsem stejně už se naučil hrát Minecraft. Jupi, máme s... Tak jdeme udělat střechu. Co toto bude těžší než moje prdel. Ale tu střechu. Ovo tady takhle udělám šepřík. Tak jo. Máme na šepřík.
nějakým fuku. Šik, tak. Šik. Što, štale. Jo. Tak, jdeme tady udělat si šepřík. Jsme nahoře. Lidi, tak toto jsem mega dobře udělal. Teďka dostavím. A toto lidi jsem trošku kakal. A lidi, tak jdeme ve les. Toto je asi těžší než můj zadek. Což je tady. A hezky pěkně. Tady dneska budeme dělat velký obývak. No nevím, co budeme dělat tam. Dneska budeme dělat všechno. Jo, dneska uděláme skoro všechno v našem novém světě, který jsme si udělali přednou dobu. A docela dobře hrajem Minecraft. Podle mě jsem nejlepší v Minecraftu, ale já se nejsem. Ha, nejsem. Tak, jdeme. I tady bude i terasa. To bude nejlepší, protože tam bude všechno sklo. Budeme mít aspoň podlahu, protože v minulém díle jsem byl úplně línej, ne podlahu. To je těžší už, než moje prodá všechno. Ale toto mi napište do komentářů, že je to fakt těžký. Tak, dneska bude to super. Teďka uděláme ten nejluxusnější dům. Komo! Tak toto! A toto. Wow, vezmeme třeba tuto, z tohohle, tento je úplně hnusnej, tak jo, jdeme udělat. Tady balkon, doděláme celý druhý ještě patro, wow lidi, tak jo, už jsme hotoví. Kom. Jo, jsme první. Se vůbec tady vyskočím, tak si můžeme Lidi, toto je už fakt hrozný. Dáme jednu patro už. Tak jednu hodinu. Za chvíli stejná bude konec videa. Takže začíná pršet, to jsem nechtěl, jo, chtěl. Lidi, já jsem nedal parkour mýma učima. Jsem úplný nubák, tady tak, hoho. A i prší teďka. Rámo, nedal jsem ani jedno skok. Tak to si trošku musím pomoct. Hezky pěkně ty vole. Ale já si to udělám jinak, je lehčí. Zkouším takhle. Hezky. Lidi, my jsme úplně nejlepší stavitelé. Ale lidi, za chvíli stejně bude asi konec videa. Ale zítra nebo za dva další dny bude další z Minecraftu.
lidi asi zatím to nech takhle ho sestaví. No ještě půjdeme třeba do té vesnice se podívat. Takže doufám, že za chvíli přestane pršet. To by bylo špatný, kdyby pršelo celou dobu, jako v Česku. Možná v Itálii neprší, ale jednou, já jsem se koukal, asi mu pršelo, měl pršet tak 50%, ale lidi, teďka se ještě půjdeme podívat do vesnice. Ale za chvíli půjdeme spát, že už západ slunce. Podíváme se, co má tento random capek. Tak já tak se tady podívám. To se bojím. Zdrhám. No a zavřu mu dveře aspoň, aby tam neměl potom zimu. No já chci ale jít. Tak jsme šli. Tady má je něco, tak. A máme kožený brnění, tak luxus. Lidi, ale asi budeme končit, ale toto video vám můžu říct, že bylo asi nejno. Počkej, ještě se hodnotu, tak jdeme. Tak lidi, jdeme pod vodu. Kreativ, takže se jdeme ještě pod vodu. Doufám, že tady neuvidím žádnou pufferfish. Se poschal. Lidi. Delfínu. Prosím, delfíne, pomoc mi. Pomoc mi. Delfín. Šiako. Delfína. Zabít. Já mu lidi, já ho nemůžu zabít. Lidi. Tu ho zabít. Ale lidi, asi bude konec videa. Doufám, že i další díl bude jenom pod vodou, takže budeme třeba hledat nějakou loď nebo něco takového na náš ostrov. I tam se rozloučíme s vámi. Tak jdeme na ostrov. Doufám. A tento vesvíčan je fakt bohatý. Koukej, on má bazének. Takovýhle bazének, tady ještě lehátko. Tak, lidi, asi se dneska rozloučíme. Takže zatím asi pá! Takže asi u dalšího videa zatím pá.